Se vám přišli otrávit? To je velmi nemístný žart, pán primár. Ospravedlňujem se. Já jsem dnes nějaký... Nesvoj? To vidím. Děkuji. Po dnešku si o mě budete asi myslet, že jsem nula, bezcenný chlap. Proč? To by mi ani vlastně nenapadlo. Jsi skvělý. Skvělý chlap. Jsi taky ten typ, který se bežně nevidí. Taky ten zodpovědný typ, který vždy uprednostní svou rodinu před ostatními. Rodinu. Na čím teraz přemýšlíte, pán primár? Přemýšlím nad tím, ako ste si vy mohli myslieť, že ste oproti mojej ženy nič. Viete, Helga ma podvádza. Kvôli svojej ambicioznosti ohrozila seba, mňa, rodinu. A ja vôbec neviem, či takúto ženu mám vlastně milovat. Ale stále je to vaša manželka. A navyše po velmi těžké operácii. Takže teraz jako žena bude potřebovat vašu oporu. Oporu? Ano. Teda, ak jste ten typ, který se tak běžně nevidí. Čo se mi... Mimochodom, na vás páči najviac.